tady se zahne pak doleva, tady to začíná stoupat. A za toho značku turistickou. A se stoupí dolů. Ten val prvního cesty. Nevím, čeho asi nevíme. Nejde dolů, nesou dali. No. Tady by měla být asi. A tady. Tak to už je studena. Či tohle je studena. Jeskyně. Tady se vrátíme zpátky. Tady je ten kmen. Vrátíme na cestě kousek zpět. Měla být asi ještě kousek dál. No nic.
jsme prošli, ale... Někde tam mezi Studenou a kousek zpět, nevím, 10-20 metrů by měla být asi malá Ondrašova. Tady se už stoupá do Velké Ondrašova. To je konec toho valu, toho zlomeného stromu. Než o konci je pak Velká Ondrašova. Asi 200 metrů dlouhé.